Ahoj, děvčata a kluci. Jistě se každý z vás už někdy podíval na noční oblohu plnou hvězd. A třeba byste se rádi dozvěděli něco více o hvězdách, planetách a vesmíru. Budu vás tedy doprovázet na té nesnadné cestě poznání světa a budu odpovídat na vaše dotazy začínající slůvkem proč, neboť jenom tak spolu poodhalíme záhady vesmíru. Pohodlně se usaďte, váš průvodce, vesmírný cestovatel Kosmoid, je už připraven. Startujeme. Samozřejmě ze Země. I o ní si něco povíme, protože i Země je vesmírné těleso. Takhle ji vidíme my. Nevypadá moc kosmicky, že? A co takhle? To už je něco jiného. Takto mohou Zemi pozorovat umělé družice Země, kosmonauté a teď i my. Z vesmíru nejsou vidět na Zemi ani lidé, ani domy nebo ulice, ani velká města. Z vesmíru jsou na Zemi vidět jenom moře, pevniny a mraky. Země vypadá jak velikánský, krásně modrý balón. Mimo Zemi existuje jen jediné vesmírné těleso, po kterém se procházeli lidé. A to je první šance pro vás, abyste získali bod vesmírného cestovatele Kosmoida. Víte, které těleso to je? Pokud jste si mysleli, že je to měsíc, měli jste pravdu a započítejte si první bod. Je to skutečně měsíc, který všichni znáte z noční oblohy. Někdy je celý kulatý, jindy z něj vidíme jen srpek. Ve skutečnosti ale nemění měsíc svůj tvar. Jen k nám nastavuje větší či menší část svého osvětleného povrchu. Měsíc obíhá kolem Země. Země ho k tomu nutí svou hmotností a tedy i přitažlivostí. Měsíc má 4x menší průměr než Země. Když se na měsíc podíváte většími dalekohledy, třeba těmi, které jsou na naší hvězdárně, uvidíte zvláštní krajinu, jakou ze Země neznáme. Nejsou tady lesy, louky, jezera, ale převážně jen veliké kruhové dolíky, kterým se říká krátery. Na měsíci lze dalekohledy vidět i hory a celá pohoří. Kdybyste se podívali do mapy měsíce, nalezli byste na ní pojmenování jako moře dešťů, jezero strachu nebo záliv duhy. Nenechte si jimi ale zmýlit. Žádná skutečná moře, jezera ani zálivy na měsíci nejsou. Jsou to pouze názvy, které vznikly dávno předtím, než lidé zjistili, že na měsíci není ani voda, ani vzduch. Člověk by zde žít bez skafandru nemohl. A kam teď? Nejprve se na chvíli zastavíme a povíme si něco o hvězdách a planetách. Pak se teprve rozhodneme, kam se podíváme nejdříve. Co myslíte? Jaký je rozdíl mezi hvězdou a planetou? Určitě si vzpomenete na několik rozdílů, ale tím nejdůležitějším je rozdíl ve hmotnostech. Kdo myslel na hmotnost, ten dostává druhý bod vesmírného cestovatele Kosmoida. Hvězdy jsou mnohonásobně hmotnější než planety. Navíc hvězdy svítí svým vlastním světlem, zatímco planety jen odrážejí světlo sluneční. To, že jsou hvězdy hmotné, znamená také to, že mají velkou přitažlivost. Planety jsou méně hmotné než Slunce a proto kolem Slunce obíhají. Ale co rozdíl mezi Sluncem a hvězdami? Je vůbec nějaký? Kdo si myslel, že je, mýlí se. Kdo ale myslel, že není, může si opět připočítat bod vesmírného cestovatele Kosmoida. Mezi hvězdami a Sluncem totiž žádný rozdíl není.
slunce, je hvězda. Jaká je tedy nejbližší hvězda k Zemi? Nyní si bod vesmírného cestovatele kosmoida může snad připsat každý. Ano, správně, je to slunce. Ale jak to, že slunce září ve dne jako oslnivě jasný kotouč a hvězdy jsou pouhé zářící body v noci? Proč tomu tak asi je? Je to proto, že slunce je ve srovnání s ostatními hvězdami mnohem blíž a proto je přezáří. Světlo, které se pohybuje nejvyšší možnou rychlostí, letí od slunce k Zemi pouze 8 minut. Zatímco od nejbližší další hvězdy, Proximy Centaura, přes 4 roky. Kdybychom se podívali na hvězdu Proximu zblízka, zjistili bychom, že vypadá podobně jako naše slunce. Hvězdy jsou na obloze i přes den, ale my je v záři slunce nevidíme. Naše rozhodování je teď mnohem snadnější. Vydejme se ke slunci, naší nejbližší hvězdě. Slunce je, jak už víme, mnohonásobně hmotnější než planety. Tak například, srovnáme-li ho se Zemí, zjistíme, že ze slunce bychom mohli nakrájet 330 tisíc zemí. Slunce je tedy 330 tisíckrát hmotnější než Země. Vzdálenost slunce od Země je 150 milionů kilometrů. Vlakem bychom tuto vzdálenost jeli 200 let. Ale co je to vlastně slunce? Je to koule žhavých plynů. Vnitru slunce panují nepředstavitelné teploty, kolem 15 milionů stupňů Celsia. Povrch slunce je o něco chladnější, má pouhých 6000 stupňů Celsia, ale i to je pro nás teplota nepředstavitelná. Spálil se někdo z vás o rozpálená kamna? Není to nic příjemného, vidíte. A teplota kamen je přitom jenom 700 stupňů Celsia. Podíváme-li se na slunce speciálním dalekohledem s černým filtrem, můžeme někdy pozorovat tmavé tečky. Jsou to takzvané sluneční skvrny, které představují vlastně chladnější místa na slunci. Přesto, že je v dalekohledu vidíme jako maličké, jejich velikost bývá často větší než celá naše Země. Energie, kterou slunce vyrábí, má pro nás životní význam. Nebýt slunce, nebylo by světlo ani teplo a nemohl by na Zemi vzniknout život. Slunce nám tedy vyhovuje takové, jaké je. Porozhlédněme se teď po sluneční soustavě. Tak se totiž jmenuje soustava planet, které obíhají kolem Slunce. O jedné planetě, Zemi, jsme už mluvili. Ostatní planety jsou také zajímavé, ale život jsme doposud nalezli jen na naší Zemi. Povíme si o planetách v tom pořadí, v jakém obíhají kolem Slunce. Nejblíže Slunci je Merkur. Planeta malá, třikrát menší než naše Země. Jeho povrch připomíná povrch Měsíce. I zde je velké množství kráterů. Vzduch zde žádný není. Za to teplo jako v peci. Ale také zima, jaká na Zemi nikde není. Kdybychom dali na Merkuru teploměr namísto osvětlené sluncem, naměřili bychom až 400 stupňů Celsia. Za to v chládku by ukázal 200 stupňů Celsia. Ale pod nulou. Další planetou je Venuše, která na rozdíl od Merkuru má atmosféru, tedy plynný obal. Ale není to vzduch, který by se dal dýchat. Venuše je skoro stejně velká jako Země. A teplota? Díky husté atmosféře a množství mraků je zde až 500 stupňů Celsia. Teplota, při které by se vařila i rtuť v teploměru. Mineme Zemi, odkud jsme startovali, a budeme se věnovat další planetě. Marsu. Ani na Marsu nejsou podmínky pro člověka příznivé, ale jsou lepší než na Merkuru nebo Venuši. Je zde atmosféra, kterou ovšem člověk dýchat nemůže. Teploty jsou vcelku přijatelné,
v průměru 20 stupňů pod nulou. Tolik bývá v zimě i u nás. I Mars je poměrně malý, dvakrát menší než Země. Povrch Marsu připomíná poušť na Zemi. Ale nebylo tomu určitě tak vždy. Na jeho povrchu jsou vyschlá říční koryta, takže před tisíci lety zde tekla voda a planeta byla asi pohostinnější než je dnes. A teď je čas na další otázku. Jak se jmenuje největší planeta sluneční soustavy? Už víte? Je to Jupiter, k němuž právě teď směřujeme. Jestli jste to věděli, máte další bod. Jupiter je v skutku obr. Je 11krát větší než Země. Na rozdíl od ní, ale nemá pevný povrch. Je to vlastně veliká koule plynů. Tím se dost podobá Slunci, a tedy i hvězdám. Jupiter ale sám nezáří. Je to tedy planeta. Je od nás tak daleko, že i přes jeho velikost jsou na něm vidět podrobnosti jen velkými dalekohledy. Ještě lepší pohled nám nabízejí sondy, které se k Jupiteru mohly přiblížit. Další bod teď patří tomu, kdo pozná tuto planetu. Je to planeta Saturn, která má kolem sebe prstenec z drobonkých kusů kamení. Právě tento prstenec, který je vidět i malými dalekohledy, Saturn už na první pohled odlišuje od ostatních planet. Takže, bod pro toho, kdo poznal tuto planetu. Saturn je jen o něco menší než Jupiter a je mu podobný. Od Slunce je 10krát dále než Země. Další planeta je dokonce 20krát dále. Je to také plynná koule a my ji říkáme Uran. Na podrobnější prohlédnutí Uranu nestačí ani veliké dalekohledy. Jen kosmické sondy nám umožnily pohled na tuto planetu. Sonda proletěla i kolem další planety, Neptunu, který je dost podobný Uranu. Na samé hranici sluneční soustavy najdeme domov komet. Jsou to vlastně jen takové špinavé sněhové koule, na kterých není pranic přitažlivého. Teď si ale určitě myslíte, že nemám pravdu. Vždyť komety jsou krásné vlasatice, táhnoucí za sebou ohon na miliony kilometrů daleko. Svůj jedinečný vzhled ale kometa získá až u Slunce. Jehož teplo rozehřeje ledový krunýř komety a ta na obloze zazáří v celé své kráse. Tak, sluneční soustavu máme úspěšně za sebou. A teď vzhůru ke hvězdám. Hvězdy jsou velmi velké a hmotné koule žhavých plynů. Jsou od nás velmi vzdálené. Abychom tyto vzdálenosti mohli vyjádřit nějakými přijatelnými čísly, nevystačíme ani s metry, ani s kilometry. Vzdálenosti ve vesmíru jsou tak velké, že si astronomové museli vymyslet jiná měřítka vzdáleností. Vzdálenosti hvězd vyjadřujeme ve světelných rocích. A teď pozor. Světelným rokem se měří vzdálenost nebo čas. Nechal se někdo nachytat? Kdo si myslel, že světelnými roky se měří vzdálenost, může si směle připsat další bod vesmírného cestovatele kosmoida. Světelný rok je tedy vzdálenost, kterou světlo urazí za jeden rok. V kilometrech to obnáší přes 9 bilionů kilometrů, tedy číslo s 12 nulami. Takže až někde uslyšíte, že hvězda je od nás vzdálena 300 světelných roků, budete vědět, že je to vzdálenost, kterou světlo uletí za 300 roků. Hvězdy jsou tedy koule žhavých plynů. Proč ale svítí? Hvězdy svítí, protože jsou žhavé. Ale odkud berou energii ke svému zahřívání?
Ještě poměrně nedávno bylo velmi obtížné na tuto otázku odpovědět. Až začátkem minulého století lidé objevili jaderné reakce. A právě ony jsou zdrojem energie pro hvězdy. Hvězdy, kterých je ve vesmíru nesmírné množství, většinou nežijí osamoceně. Vytvářejí skupiny o různém počtu. Nejjednodušším případem takové skupiny jsou hvězdy dvě, které tvoří dvojhvězdu. Dvojhvězdy jsou tedy dvě hvězdy, které jsou blízko u sebe a jedna obíhá kolem druhé. Skupiny hvězd, zvané hvězdokupy, už obsahují více hvězd. V případě otevřených hvězdokup jsou to stovky až tisíce hvězd, jež společně vznikly a společně se pohybují vesmírem. Právě se díváte na otevřenou hvězdokupu kuřátka. Tato hvězdokupa připomíná malinkatý vozíček a možná, že si ji někdo z vás na zimní obloze všiml. A to, co se teď objevilo před námi, není nic jiného, než hvězdokupa kulová. Vidíte? Opravdu vypadá jako koule. V takovéto hvězdokupě spolužije více než 100 000 hvězd. A uprostřed hvězdokupy je nedokážeme dokonce ani rozlišit. Ozdobou vesmíru jsou bezesporu mlhoviny. Jsou složeny z plynu a prachu. Je to tedy opravdu jen taková mlha. Proč ale svítí? Svítí proto, že je ozařuje blízká hvězda. Další otázka pro vás. Mohou existovat i takové mlhoviny, které nesvítí? Kdo myslel, že ano? Může si připočítat bod vesmírného cestovatele kosmoida. Takovým mlhovinám říkáme temné a můžeme je pozorovat na pozadí, které je osvětleno vzdálenými hvězdami. Teď právě jsme minuli mlhovinu koňská hlava. Vidíte? Vypadá opravdu jako hlava koně. Poletíme-li do ještě větší vzdálenosti od Země, opustíme za chvíli naší galaxii. Galaxie je hvězdní ostrov. Místo ve vesmíru, v němž žijí hvězdy spolu s hvězdokupami, mlhovinami, sluncem a sluneční soustavou. Je to vlastně takové hvězdné město. Najdeme zde okolo 200 miliard hvězd. Ve vesmíru známe velké množství těchto hvězdných ostrovů. Jsou však od nás vzdálené miliony světelných roků, takže je, až na výjimky, můžeme pozorovat jenom dalekohledy. A to všechno je náš vesmír. Jehož malou částí jsme i my. Všechno, co můžeme pozorovat, je součástí našeho vesmíru. Poznávání jeho tajemství je velmi zábavné a zajímavé. Kdo cestou nazbírá alespoň 5 bodů vesmírného cestovatele kosmoida, může být spokojen se svými znalostmi o vesmíru. Kdo si jich napočítal 8, má výborné znalosti. A vy ostatní, nebuďte smutní. Přijďte zas někdy na hvězdárnu, kde s námi můžete podnikat další výpravy za tajemstvími vesmíru. Vesmírný cestovatel kosmoid se těší na další setkání s vámi.